Takže šalom everybody, zhruba za měsíc se na nás přizvítí Rogue One, Star Wars Story, takže není na to trošku si to připomenout, kouknout se, ne teda na předchozí díl, protože samozřejmě Rogue se odehrává před čtyřkou, ale připomenout si JJovo veledílo, což je teda Force Awakens. Takže koukáme tady spolu na edici, která je nedobytná jednak a doufám, že ještě pořád dostupná na českém trhu, takže když se to podaří dostat z Jacquardu, super, podařilo. Vidíme, že to je zase jenom takový nasouváček a že se jedná o třídiskovku, takže pokud mě někoho zajímaly materiály, může si to pauznout a podívat samozřejmě. Česká záležitost, takže český dubbing, který jsem neslyšel, ale možná bude dobrý, pochybuju. Titulky tam každopádně jsou. S tímhle se Magic Box trošku pochlapil, protože uvnitř tohohle šubru je taková pěkná digipaková rozkládánka. Vidíme, že takhle ten lightsaber se nám pohybuje na tom pozadí. Šubr je teda takovej hezky sametovej, bohužel vidíte, že každý bordel na tom bude hnedka vidět. Máme tady dokonce zlatým písmem něco vyraženého, Lucasfilm a Rock. Z boku teda Star Wars, plus samozřejmě naprosto úchylný 3D logo, který je ještě tlustším fontem než samotný Star Wars, takže 3D asi prodává, tak určitě. Takže tady ještě se trošku zablobnem s tím obalem. Vidíme, že ty přechody tam jsou asi raz, dva, tři, takže žádný velehyt, ale furt lepší než drátem do oka. Digipaky mají takovou dobrou vlastnost, že můžete použít spoustu krásných artworků, což se teda ne vždycky povede, protože třeba titulní artwork téhle edice, nekecám, je opravdu titulní a zase tady máme to úchylný 3Dčko. Tak tady máme rozmazanýho Kylo Rena, nebo možná nějaký jeho dubla, to nikdo neví. A potom tady rozmazanou Rey. No. Takže prostě jako pecka největší. Možná kdyby tady byl stejný obrázek, jako je tady, tak by to bylo stokrát lepší. Tohle je tak na nějakou zadní stranu nějaký výlevový edice. Když jsme u té zadní strany, tak tady už máme prostě krásný obrázek s výbuchem jak z nějaký siderisovky, ale čertovém. Můžeme se těšit, že kompozičně máme tu fotku tady rozbitou nějakým sloupem, což je taky prostě naprostá uchylárna. Takže mi to připadá, jak kdyby někdo čuknul třikrát do Google a něco z toho vyrobil, ale možná je to nějaký umění, kterýmu já nerozumím. Na hřbet už jsme koukali, takže oproti tomu venkovnímu tady je ještě logo Lucasfilmu a trošku víc svítí víc 3D a logo Blu-ray. Takže ten venek je nakonec ještě pěkný, ale abych jenom nehaněl, tak třeba tenhle vnitřní art je úplně skvělej. A myslím si, že i ta rozkládanka, takže vidíme, že tady máme to honosný 3Dčko. Tady bude samozřejmě film a bonusy, které jsou označeny tak pěkně, takže vidíme, že tady to je jasně fotka ze zákulisí, takže bude tam něco ze zákulisí, super. A co se týče toho zadního artu v této rozkládance, tak tady máme takový ten jumpík do hyperprostoru. Takže takhle určitě dobrý, pokud si to otevřem, tak vidíme, že ten venek opravdu, kromě téhle první fotky, která je snad i jediná taková pěkně ostrá, takhle přiblížím, takže vidíme, že Ford i Žvejkal jsou v pohodě, tak tohle jsou opravdu jakoby pózy. No a tohle vypadá jak z nějakého tyho ošklivého komiksu. Jo? Zatímco tyhle dvě fotky jsou takový jakoby prostě normálně barevný, tohle je vyframovaný do nějaký modrý s červenou.
Velký špatný, ale jsou to Star Wars, to se prodá vždycky, takže možná zbytečný bědovat. Ještě jenom, až si to doma rozděláte, pokud to máte pořád zadělaný a budete přemýšlet, do jakého obalu to narvat, tak jsem zkoušel takový ty SFCčka, který pasují na Film Arena kolekci, která je přibližně veliká a vidíme, že tam jsme o nějaký zhruba milimetr a fous v hajzlu. Ale je možný, že by se tam vešel čistě ten digipack, což když budete hodně tlačit, tak tu rozkládanku tam dostanete, ale pak vám tohle zbyde k ničemu. Takže budete si to muset nechat buď venku, nebo si nějaký obal vytvořit, ale každopádně otírat prach, nenamáčet, změní se to ve zlýho medvídka. Zaostři. Dobře. Tak zaostři tady. No, vidíte, už ani tu první stranu mi to nechce brát. Tak jo, mějte se fajn, tady se ještě takhle rozloučíme s jedním J-cardem a přeju vám všem hodně štěstí.